Čauky lidi, tady je vaše LPS Nenďa a LPS Api. Ahoj. Tak, v tomto videu bych vám chtěla říct, bychom vám chtěli říct jednu věc. Všimli jste si určitě, že videa, teda vlastně ty vlogy, jsou i se mnou. Je to z toho důvodu, že jsme sestry. Ano. No, už jste se dozvěděli pravdu, ano, jsme sestry. A taky... Asi si toho nevšimli. Však právě nevšimli, ještě jsme jim to, no už jsme jim to jako řekli, ale předtím jsme si to řekli. A ještě jedna věc, a to bude, že příští vlog, teda vlastně čtvrtý vlog, bude s ní jenom a já půjdu pryč. Já tady prostě nebudu. On bude si tam hrát moji sestře. Jo. Já nevím, já budu prostě něco dělat, ale ona potřebuje prostě dělat svoje videa. Já. Takže to je asi takhle jako všechno. To bude taková jako menší informačka a jakože prostě odhalení a tak. Hned si jdu se na záchod. Čauky!